Nic. Jak nic? No nic. No ty jsi tam dneska ani nebyl? No byl. A co jste měli k No obědu? nic. Nic jste neměli k obědu, já tady platím A oběd. něco jsme měli, nějaký špagety, nech mě. Špagety? Ty dneska máte napsat na internetu, že budete mít řízek. To je snad jedno, ne? Proboha, byl jsi tam dneska? Byl. Tak to vyřešíme jako dva sofistikovaní lidi. Prosím tě, já od tebe potřebuju, abys měl dobrý známky, abys šel na to. Ale já jsem tam byl. Prosím tě, já se můžu zeptat. Ale já jsem tam byl, mami. Já se můžu zeptat. Já jsem tam vážně byl, mami. Já ti nevěřím. Strejdo, nechy. Fakt jsem tam byl. No, jo, já ti věřím. No Ale nevidíš. jenom chci, Já to abys vidím. do té školy chodil. A já tam chodím. Ale já ti nemůžu věřit. A proč? Nevím. Protože nevím, co je k obědu. Jo. Ale Jo. tak, teď to je úplně normální. Bože, mami, nech mě